K čemu je dobré lněné semínko u králíků? Lněné semínko je pro králíky bezpečné, ale mělo by se podávat v malém množství, jako doplněk, ne jako hlavní krmivo. Výhody lněného semínka pro králíky: obsahuje omega-3, mastné kyseliny prospívající srsti a kůži. Podporuje lesklou a zdravou srst, hodí se hlavně při líhnání. Pomáhá trávení díky vláknině. Ale na co bychom si měli dát pozor, je, že lněné semínko je hodně tučné, takže při nadměrném používání může způsobit tloustnutí nebo trávící potíže. Lněné semínko podáváme pouze syrové, nepražené nebo solené. Nejlepší je dát max pár semínek týdně. Špetku do misky nebo do sena.